Naše recenze na test kuchyňských nožů už je hodně fousatá, ale tenkrát to způsobilo velký zájem a prodejnost sady Kusakishi. Ta se minulý rok před Vánocema ztratila, aby se k mý velký radosti objevila po novém roce pod jiným názvem a v jiným balení. Dřív to bylo v takovém plátěném pytli, byly dvě krabičky, v nich byly tyhle dva nože a teď to chodí v té krásné kartonové krabičce, jednoduchý, ukážu víko, takhle s těma zlatýma japonskýma nápisama, takže hezký balení. No tohle to je tradiční santoku, sedmipalcovej, západní design, přitom japonská technologie, sandwich krytej dvěma pláty damašku, ještě s tím kováním, to ho dělá ještě takovým atraktivnějším, a jádrem z VG10. To je taková asi nejlepší ocel, co se na ty kuchyňáky, pokud mluvíme o nerezu, dá použít. Ty nože byly opravdu velmi populární. Moc dobře se prodávaly a byla s nima velká spokojenost. Takhle to je taková základní sadička vlastně toho velkého nože na krájení čehokoliv a toho utilitáku na ostatní práce do základu úplně stačí. Když pak máte, ještě se dá dokoupit malinké pety na loupání česneku a cibule a mrkve a podobně. Dokonce se objeví i v černých střenkách. Budeme umět.